Dobrý den, jsem Soňa Kolmanová a chtěla bych vám vysvětlit svůj pohled na to, proč kraniosakrální biodynamika není EZO. Občas se s tím názorem setkávám a já těm lidem vždycky vysvětluju, že zakladatelem kraniosakrální biodynamiky je doktor Sutherland, který studoval původně osteopatii a během studií, to možná víte, že je z latiny kost, což je ta nejhmotnější část těla. A osteopatie, jeden ze základních principů osteopatie je, že funkce a tvar kosti jsou propojené. Prostě to, jak ta kost vypadá, tak říká něco o tom, i jak funguje v tom organismu, jak se napojuje na zbytek pohybové soustavy. A on si všiml během svých studií, tam měli někde na chodbě rozloženou lebku, a on si všiml toho, že většina švů na lebce je srostlá tímto způsobem. To znamená, ty kosti na sebe nasedají takto. Až na jednu párovou kost, spánkovou, která, já doufám, že to tady trochu vidět, tam vlastně dochází k překryvu. A on se na to chvilku díval a měl něco, co bychom mohli považovat. Já to teda považuji za geniální vhled. Můžeme tomu říkat ale i hypotéza, že tady ta kost, jestli on měl tu myšlenku, jestli náhodou to nemá podobnou funkci jako žábra. Jestli tam nedochází k nějakému minimálnímu pohybu, případně i nějakému dýchání. Což jako vypadalo dost šíleně, že tu chvíli. Každopádně on se rozhodl, že udělá pokus sám na sobě, sestavil si helmu, kterou si velice pevně utáhl. A jelikož v té době se říkalo, že švy na hlavě jsou pevně srostlé, tak to vlastně jako nemělo dělat nic, že? A jemu se hodně přitížilo, měl migrénu a jeho žena dokonce říkala, že to změnilo jeho povahu jako takovou. A on to dál zkoumal na sobě i na svých klientech a postupně zjišťoval různé věci, prostě postupně se s tím dostával dál a dál. A zjistil, že pokud tam k jemnému, těžko vlastně neviditelnému, ale vnímatelnému pohybu nedochází a že je nějakým způsobem jako pravidelný a rytmický, takže ten pacient popisuje subjektivně jako velké obtíže, že prostě se subjektivně cítí velice špatně a může to mít různé projevy. No a doktor Sutherland za desítky let své kariéry léčil nevím ani kolik pacientů, ale měl s tím ohromné úspěchy. Proto se od něj začali učit jeho kolegové a on s nimi tento svůj vhled a ty svoje objevy nebo poznatky sdílel. A tak se ta metoda vlastně začala šířit, takže se šířila v lékařské komunitě v Americe. A ta metoda je přes 100 let stará a já o doktorovi Sutherlandovi ráda říkám, že to je lékař, který s tím léčením došel vlastně z západu na východ. Že začal takovým tím mechanickým chápáním člověka, kde prostě člověk je rozložený na nějaké součástky a ty spolu nějak jako interagují a je něco, co je správně a něco, co už je jako mimo. A on postupně během té své kariéry došel k tomu, že ten organismus je jednotka, která funguje celistvě a to léčení prostě nejlépe probíhá, když probíhá jako v nějakém souladu, jako celek, že jedna kost, prostě vytílení jedné kosti má vliv na zbytek organismu a to léčení se musí jako provádět celistvě. Tak to je můj takový příspěvek do diskuze, jestli kranio je nebo není. EZO za mě určitě není. Pro mě je to, co na to mám ráda, že se tam nějakým způsobem promítá i to hmotné tělo a potom i nějaké ty jemnější věci a procesy. Ale tím, z čeho to vychází, myslím si, že to v tom pořád je a že je to dost uzemněné a dost a zároveň dostatečně celistvé.
Děkuji za pozornost. Mějte se krásně.